Ahoj, já jsem Sefirot a vítám vás u informačního videa o pořadu Mod for You. Předem vás chci upozornit, že k nahrávání tohoto videa nepoužívám žádný hardware ani software, který používáme při normálním natáčení, takže vás poprosím, abyste nějak nahleděli na kvalitu tohoto videa. Je teda jako informativní a vlastně slouží k tomu, aby zodpověděl na časté otázky ohledně videa a natáčení a celého pořadu. A je teda teď už hluboká noc, takže tak se omlouvám za jestli mám nějaký unavený tón, ale je to prostě tak, dřív jsem se k tomu nedostal. Tak, jsou tady vlastně časté otázky, když někomu posílám vlastně návrh toho našeho pořadu, aby se na něj podíval, po případě řekl nějaký komentáře a vlastně už se mi nahromadilo se mi spoustu otázek vlastně a než abych se rozepisoval ke každý z nich prostě nějakým dlouhosáhlým textem, tak jsem si právě řekl, že natočím tohle video, který má teda sloužit k informacím. Dozvíte se vlastně spoustu věcí, na které se normálně lidi ptají a vlastně i zároveň bych rád představil naše plány a cíle, které jsme si teda dali a zároveň teda bych vám aspoň ukázal zhruba, jak bude vypadat nějak to YouTubeový okno, ve kterém vlastně budeme nahrávat. Tak a teď se tedy dostanu k věci. Vlastně první taková otázka, když někomu napíšu o tomhle pořadu nebo když dělám reklamu, tak je otázka taková vtipná a to je, kdo jsi, co jsi zač, jo, tak jak jsem se představoval, jsem teda Sefirot, což je moje přezdívka herní a vlastně jsem režisér a vlastně jeden z moderátorů pořadu, takže jako režisér prostě sestavu scénáře, dohlížím na střihání videí a tak dále, plánuju všechny reportáže a vlastně s mým kolegou, se kterým to děláme, to je Fokus, tak s tím vlastně plánujeme, o čem bude video zrovna, nebo scháníme nějaký nápady a tak dále. Takže to by bylo k první otázce. Druhá taková otázka častá je, o čem ten pořad je a čím se zabývá, tak my jsme vlastně na začátku chtěli dělat pořad o hrách, ale pak na rady známých a tak dále jsme se rozhodli teda, že nebudeme dělat jako pořad výlučně o hrách, ale že to pojmeme trochu víc blízka, tak. A půjdeme do herní oblasti módů herních a konverzí, což je v podstatě takový pole, kde jako nezoraný, takže tam vlastně se na to můžeme vyřádit, protože vlastně moc pořadů o herních modech není. Vlastně existují fóra, existují stránky, ale přece jenom není to jako vlastně, když vám někdo poskytne zpracovaný přehled, jo, do videa. A další otázka, jak bude pořad vypadat, tak já tady byste teď měli vidět, já se to do toho pokusím zahrnout, já nejdřív dělám zvukovou stopu, pak budu dělat teprve vlastně nějaký vizuální náhled, tak byste měli vidět vlastně, jak bude vypadat to YouTubeový okno, vlastně bude se na to jeden velký rámeček, ve kterém vlastně poběží video, potom bude rámeček na vlastně informace a popisky, které k tomu videu poběží. Dole úplně by měly běhat jako taky nějaký popisky nebo doplňkové informace a vlastně celý to bude vlastně jako mít nějaký pozadí taky, takže což to je asi tak jako vzhledu, jo, jak říkám, tady teď já to normálně to dělám ve Vegasu, ale teď vlastně jak je noc, tak se mi fakt jako nechce se v tom dělat, tak jsem to splácnu jenom takhle v tom Windows Movie Makeru, takže za to se omlouvám. Jo, tak to by bylo k tomu. Tak, další taková otázka. Jak natáčení probíhá, lomeno, jak bude probíhat, to je taková otázka, na tu se mě odpovídá, ale pokusím se to.
Natáčení je jednoduchý, vlastně máme nějaký plán, podle kterého si uděláme s kolegou Fokusem každý prostě svý reportáže. Ty si uděláme vlastně všechno kolem nich, pak se sejdeme na TeamSpeaku, na Skypeu a vlastně děláme to v Google dokumentech taky, takže tam si to všechno jako naházíme a postupně to probereme, pak to střiháme a děláme doprovodný prostě komentáře a tak dále a tak dále. Jo, ještě k tomu diskutujeme, říkáme si, co je třeba změnit a tak dále, jo, takže vlastně jako, no má prostě jak probíhá asi tak jako každý natáčení, bych tak řekl. Tak, pak je to otázka, jak často budou díly vycházet a jak dlouho budou trvat, tak to je taková komplexní otázka, docela dobrá a jako zatím jsme se bavili, že bys videa vycházely tak jednou týdně, jo, což je taková jako dobrá doba. S tím ale, že občas se to bude buď seklý, protože já třeba mám času víc, ale Fokus za tolik času nemá, takže občas může dojít určitě k nějakému třeba zdržení, ale prostě jaký plán je, že to bude jednou týdně. A co se týče dílky pořadu, tak tam je to kolem 30 minut plus minus, jo, to vlastně jako taky to záleží prostě na materiálu, který mám zpracovávat, takže to je takový, ale tak ta průběžná dílka by měla být tak 30 minut, kterou se budeme snažit nějak dodržet. Další otázka, co uvidíme, nebo na co se můžeme těšit, tak tam bych to viděl jako uvidíte reportáže, rozhovory, které se teda budou týkat těch herních módů. A budeme teda ty módy vždycky hrát a budeme se snažit vám na ně udělat teda nějaký komplexní náhled s tím, že budeme brát jak z novinek módů, k kterým budeme mít přístup, tak vlastně i z nějakých velkých stálic, co už tady jsou díl a jsou to velký módy nebo si něčím prostě jsou průlomový, tak vám je budeme chtít ukázat. Plus teda módy, pokud nám někdo pošlete třeba, tak a bude nás to zajímat, nebo prostě bude to mod, který za to bude stát, tak vám ho teda taky předvedeme, takže to je asi zhruba tak, co uvidíte. Pak je tu další otázka, kolik dílů plánujete natočit? Tak prostě dokud budeme mít materiál, tak budeme točit, to je jednoduchý. Pak je tady otázka, jak vás můžeme kontaktovat, nebo kde vás nalezneme, takže všechny vlastně jsme odkazy, že jsme na Facebooku, jsme na TeamSpeaku, jsme na Skypeu, takže všechny tyhle ty odkazy na tyhle ty stránky a Skypey a teda napíšu do popisku videa, takže tam se nemusíte bát, že byste nás nenašli nebo že byste nás nějakým způsobem nemohli kontaktovat, všechno tam bude. Tak pak je tu, s kým budete dělat rozhovory. Rozhovory budeme dělat buď s nějakýma významnýma lidma, co třeba hrajou ty módy a jsou nějak jako známí na českém poli, nebo vlastně s těma vývojářema těch módů, protože to je i vlastně jednodušší, než kdybychom chtěli dělat rozhovory s herními vývojářema, protože ty si přece jenom vybírají, s kým budou dělat rozhovory a tak dále. Ale přece jenom ty vývojáři těch módů jsou rádi za každou reklamu nebo každý zviditelnění, někdy plánujou nebo pracují na dalším módu, tak o tom budou chtít mluvit, jo, takže vlastně tam jako je taky docela dobrá škála vlastně, s kým můžeme dělat rozhovory, takže se budeme snažit vždycky, aby to bylo něco zajímavého a aby to vlastně nějak přispělo k tomu, jo, takže určitě tam se bát jako nemusíte, že by to byly nějaký prostě rozhovory nudný nebo tak. Jo, a pak teda je dotaz, jestli od vás můžeme čekat nějaké speciální díly. Tak speciální díly. Tam jsme plánovali vlastně už teď, jako nějak nedávno, jsme mluvili že bychom mohli dělat speciály, co se týká třeba Vánoc a různých svátků nebo nějakých témat, na kterých jsou. Takže když bude prostě třeba, když budou Vánoce, tak si vezmeme nějaký vánočně zaměřený módy třeba jenom, nebo když bude nějaký svátek, den svatého Patrika, plácnu teď
mě napadlo, asi nevím, proč mě to napadlo, ale napadlo mě to, tak třeba prostě, jo, na tyhle ty prostě témata určitě budou tak nějaký speciální díly, po případě, když bude vycházet nějaká velká novinka třeba, tak ji zaměříme určitě třeba někde i celý díl, který teda bude asi kratší, ale bude speciální, takže to je speciální díl, no. Dobře. Pak jsou tady nějaký osobní dotazy vlastně jako na mě i na Fokuse, tak za mě teda jsou tu jako já nevím, abych řekl něco o sobě. Jako já nevím, tam prostě co o mě, no, prostě dlouho jsem hrál hry, hraju i teď a vlastně i za tu dobu, co jsem hrál různé hry, tak jsem narazil na spoustu módů, o kterých teda určitě budu dělat reportáže a vlastně jako nevím, dlouho jsem se pohyboval i na scénách velkých her, jako je World of Warcraft, League of Legends a tak, jo, hrál jsem, nevím, byl jsem na několika turnajích ohledně Doty vlastně, což je taky vlastně mod, takže určitě to se podíváme. A i vlastně jako Call of Duty a takové věci, prostě taková ta klasika, jo, hráčská. No pak vlastně, nevím, no, jako pak, co o mě ještě, no, jako, což to je asi tak jako o čem bych chtěl jako mluvit, jo, akorát jako z té herní scény, nebo tak. Vlastně už takové nějaké zkušenosti taky mám vlastně s nějakým natáčením, protože už jsem natáčel jednou, nebo jsem pomáhal při natáčení několika různých let's play hrám, i vlastně jsem natáčel už jednou i svoje videa, vlastně jako teda bez mluveného komentáře, právě do té hře League of Legends, což teda nevím, tak třeba vám taky hodím popisek, ať se na to můžete podívat, jo, to nebylo to nic extra, prostě pár videí, ale tak už přece jenom aspoň něco, že jo, je to základ. Asi tak, no. A potom je tu vlastně taková ta jedna z velkých otázek a to, kdy bude první díl. Tak a to bych se trochu zastavil, protože tam je to ošemetný, protože vlastně máme nějaký sponzory a i lidi, kteří vlastně jsou jakoby konzultanti pro nás. A vlastně my máme něco točený, jo, a něco tak jako připravený a vlastně potřebujeme nejdřív ty věci prostě ukázat těm našim testům, bych řekl, a těm sponzorům. A vlastně nějak si musíme ještě natočit něco dopředu, prostě kdyby náhodou, a ještě chceme dělat nějaký reklamy, takže vlastně tam jako nevím, jo, nevím, můžou nastat různé komplikace, nechci je teda přivolávat, tak o nich moc mluvit nebudu, ale snažíme se to co nejvíc uspěchat, jo, což vlastně jako nekašleme na to. No a vlastně nevím, no, to je takový, nevím, těžko říct co k tomu, no, jako snažíme se prostě být, už jako na to spěcháme, protože už na tom děláme díl, ale právě i nějaké komplikace už tu byly, což se týká zdravotních komplikací ze strany teda ne mý, ale Fokuse. Pak jsou tady různé věci, vlastně, že Fokus ještě dělá školu střední posledním rokem, takže ho čeká maturita. Takže teď poslední dobou měl taky hodně věcí jako takových organizačních. Jo, já jsem taky měl něco, takže vlastně jako, jo, vždycky se nějak těžko sejdeme, ale když se sejdeme, tak přece uděláme kus práce. Jo, takže vlastně jako snažíme se. No a to je jako nevím, to je z těch otázek, co jsem zhruba tak vybral, to je asi tak všechno. Kdyby vás napadlo ještě něco, na co byste se rádi zeptali, tak jak jsem říkal v popisku videa, budou ty kontakty, takže se nebojte napsat, jo, teda hlavně se neptejte na co už jsem tady zmiňoval, jo, to už fakt psát nechci, ale když budete mít něco dalšího, tak to řekněte. A to bych asi tak viděl všechno pro dnešek, nevím, nenapadá mě už asi nic, o čem bych mluvil, takže to bude asi tak všechno. No, uvidíme se u prvního dílu, no. Doufám, že to bude co nejdřív. Tak jo, tak já vás zdravím, teda, nevím, asi se na to budete dělat přes den, takže popřeju hezký den. Jo. Ahoj.